Ahoj dámy a pánové, je tady další generace R a naše pozvání dneska přijal herec, dabér, moderátor a muzikant, kterého můžete znát z divadla na Fidlovačce, z divadla Ungelt, z divadla Broadway, z Karlínského hudebního divadla a samozřejmě z divadla Radar. Martin Písařík. Ahoj Martine. Ahoj, ty jsi to dal takhle na poprví. No. Já jsem si, že to nedáš. Já taky ne. Sám si říkal, že to budeš zkoušet víckrát. Ty jsi to zapamatoval. Já to většinou jedu na 3krát. Martine, jak dlouho jsi vybíral dnešní outfit? Teď před chvíličkou, protože jsem přišel v mikině s kapucou a všiml jsem si, že ty máš sako. A říkal jsem si, že to je vlastně jako neúcta, když teda děláme takovýhle pěkný, seriózní rozhovor, abych byl v té hoodie, jak tomu říkají ty kapuci, tak jsem chtěl najít, ale ve fundusi byl jenom kožený kabát. Tak aspoň trošku se takhle připadám, ale připomnělo mi to příběh, když jsme se nějak v Radaru rozhodli, že půjdeme na Sněžku. Ale bylo to takhle, bylo já nevím, 11 dopoledne, říkáme, co budeme dělat, skončili jsme, že jo, zkoušku nebo něco, nevím, proč takhle brzo, asi jsme byli tenkrát talentovaní. A že půjdeme na Sněžku, jenomže nám nedošlo, že na Sněžce je sníh samozřejmě. A já našel ve fundusu jenom, a možná je to snad i ono, takovýhle kožený jako kabát. A vyrazil jsem si na Sněžku, dole to bylo dobrý, nahoře prostě -15, jo, a já tam v tomhletom koženým. Takže pro mě to je i nějaký symbol. Ale můžu to klidně sundat, jestli jako máš pocit, že to jako je divný. Jestli je ti v tom příjemně, tak si to určitě nech. No jestli nevypadám nějak jako, že by se mě někdo bál, tak bych to sundal. Ale jestli se mě někdo nebojí, tak já to nechám. Já se tě nebojím a v tuto chvíli tu nikdo jiný není, takže si to nech jenom, prosím tě. Vy jste z Prahy se vydali na Sněžku? Nebo jste měli zkoušku někde? Měli tenkrát auta, už byly řidičáky, už jsme byli mobilní, mohli jsme kam jsme chtěli. Takže to nebylo v tvých dětských letech a v začátcích tady v Radaru. Tak já mám pocit, že vlastně mě ten Radar, ty moje dětské leta trošku protáh. I doteď dobře. V podstatě. Takže já mám ty dětské leta a zjišťuju, že jsem si myslel, že jsem dítě a mě bylo třeba už 25. Víš, jako já jsem tak nějak opožděnej. Dobře. Martine, tvoje cesta do Radaru byla přímá, nebo v dětství si měl úplně jiný koníčky? Moje cesta do Radaru byla paradoxně přes natáčení, což bylo moje první natáčení a byl to film Městem chodí Mikuláš, kdy mě rodiče přihlásili na konkurs jako 11letýho kluka třeba a protože jsem byl nějaký hlučný, oni nevěděli, co se mnou, rodiče dělají normální práci, to jsou slušní lidi, takže jako s herectvím nemá nic společného. A přesto mě teda přihlásili na konkurs, který rok se nic nedělo a po roce se ozval a byl to u Karla Kachyni, krásně v Městem chodí Mikuláš, kde jsem dělal jako Mikuláše. A tam byla Klárka Řídlová a Vašek Jakoubek, který hráli čerta a anděla. A on nás, ten Vašek, chodil snad nějak chvilku do Radaru. A díky tomu, že říkal, vy jste fajn a nám tam bylo spolu dobře, že jsme si tak jako hráli, vůbec jsme nechápali, že to je natáčení, že to je jako vážná věc. No a on říkal, já chodím prostě do dramaťáku, tak choďte taky. A já jsem z Prahy 4, říkám si, no tak co jako v Holešovicích, že to je daleko. A nějak jsem jako se nadchnul a přesvědčil jsem rodiče a začali jsme sem právě chodit na dramaťák. A tak jsem se vlastně dostal do Radaru paradoxně, jinak bych se o tom nedozvěděl a hlavně proč, když bydlím na druhé straně Prahy, že jo? No, takže takhle. Mm-hmm. Říkáš na dramaťák, takže to byl normálně dramaťák nebo už výběrový soubor? Ne, já jsem si to poctivě odedřel, jo? Takže já začal právě jako v dramaťáku, že jsme normálně vedla nás, myslím, že jsme hned začali chodit, že nás vedla Radka Tesárková, a byli jsme čistě dramaťák. A pak jsme právě se jako rekrutovali nějak do souboru, ale myslím si, že já ani nevím, jestli tenkrát to bude vědět spíš jako Luděk nebo Radka by to věděl, jestli jsme dělali zkoušky do nějakého souboru výběrového. Já mám pocit, že a nebo jestli se z té naší party stal soubor. To nevím. Mm-hmm. Nicméně pak vlastně z toho dramaťáku, jak jsme začali jako víc hrát a hrát si, tak jsme začali dělat divadlo a vznik divadelní soubor. A my jsme vůbec neměli název, protože jsme jako nepotřebovali. A až ve chvíli, kdy jsme jeli na divadelní přehlídku první, tak jak nás zapíšou a my tam byli v té šatně a říkáme, co máme dělat, ty to neznáme, protože teď už se to ví, že jo, teď už je Radar tak fungující, že už se ví, jak se to dělá, jezdí po všech jako festivalech, dokonce i světových vlastně. A tenkrát jsme to jako nevěděli, ten Radar fungoval pár let No takže jsem říkal, jak se budeme jmenovat, žádný název nemáme, že jo. Tak jsme si dali název Bez názvu, jo. Tak a ono se to jako, to je velmi jako slavný název, že jo. V angličtině no name, že jo, tak co, jo, tak to můžou být i Slováci. Ale takže my jsme byli Bez názvu a v tomhletom souboru jsme pak jako dělali divadlo, no. Kdo všechno byl součástí souboru Bez názvu? Součástí souboru Bez názvu byli lidi, ono je teda teď hrozně těžký si to jako vzpomenout, protože člověk za tu dobu samozřejmě, jak se ty soubory propojovaly a dělala se i spousta inscenací jako napříč souborama, tak je hrozně jako někdy těžký si vzpomenout, kdo vlastně byl ten původní, jo? To je jak upírská sága, že jo? Ten původní, ten první. Prvotního upíra. Ano, kdo byl prvotní upír. Ale já vím, že jsem tam chodil, že Bez názvu byl z těch lidí, co můžou vlastně třeba i současný radaráci znát, jako Martin Čepelík. Byla tam Janá Blašková, vlastně taková ta pohádková parta, která pak vznikla, tak to byl Bez názvu, ta první, taková ta stará část. Když to teda u kluků, u dámy je to samozřejmě jinak. Jo. No a pak k nám vlastně přišla i Běla Fuková, která je vlastně teď Bílková, která je teď v Hrobesu. No a Kristýna Černa, jako spousta, já teda ještě říkám ty příjmení, že jo, protože jak se ty holky vdají, tak se pak změní ty příjmení, takže Holečková. Ale vlastně pár lidí z toho původního Bez názvu doteďka jako spolupracuje, ostatní už jako vlastně dělají nějakou jako slušnou práci. A představení, které jste zkoušeli, nebo kdo vás režíroval, kdo vás vedl, když už jste byli výběrák? My jsme byli soubor vlastně Radky Tesárkový, tam mě vlastně pak připravovala i na školu, na konzervatoř. A dělali jsme, co si jako pamatuju samozřejmě na začátku, ještě nějaký černobílé fotky, kdy jsem hrál, a totiž teď mi to dochází, protože Radar je jedno z mála divadel, nebo kdy jsem měl možnost hrát toho jako prince nebo toho kladěse, protože já když pak už někde jinde hraju nebo točím, tak hraju jenom samý takový jako ňoumy, který na to nemají, nebo drsňáky, kterým se nikdo jako, kterých se nebojí. Ale Radar mi dal kdysi šanci, jo, že můžu být ten princ, než přišli ty jiný. Jo. Ale vím, že jsem hrál nějakýho jako on to byl nějaký, jakože vím, že jsem byl s Klackem a byl jsem nějaký hrozně jako hrdina, který něco vyřešil, ale pak jsme hráli Zpěvy sladké Francie. Výtečníci, to je vlastně inscenace, na kterou si pamatuju jako první tak výrazně, což byl text o vstupu dětí do školy, 1. září, tam byla i písnička, byl to muzikálek. Mm-hmm. A tam jsme se jako vyřádili a to vím, že bylo jako velmi zábavný a to je taková první, co si pamatuju. Pak byly ty zpěvy, pak byly různé další inscenace a pak byla třeba pásmo poezie Christiana Morgensterna Beránek měsíc. No, což byla teda velmi úspěšná jako inscenace, protože jsme s tím hodně jezdili na festivaly, dokonce si pamatuju, že na Šrámkově sobotce, která se koná, doufám, že se ještě koná první týden v červenci, divadlo jako poezie, tak tam jsme to hráli v nějaký stodole. Mm-hmm. A když jsme to dohráli, tak nás poprosili, jestli to nezahrajeme ještě jednou, že ty zezadu by to chtěli vidět zepředu, takže jsme to hráli dvakrát, jsme měli přídavek, ale celý inscenace. Jo, tak takhle se dosáhlo těch 100 repríz. Jo, my jsme to vždycky zahráli dvakrát. Ale to vidíš, no, takže to byla taková. A tak tohle jsou inscenace, které se asi teď vybavují, a to nemluvím o těch, který se pak jako propojilo těch víc souborů, když už jsme pak jako se věnovali víc, no, tomu. Mm-hmm. Bez slova plyne voda ledová. Mít čas. Neřekla by nic nech zas. Paže tuž, vlasti slož. To známe dávno už. Proto líp. Že ta voda má řečry. A co se souborem Bez názvu stalo? Protože v dnešní době už tady žádný bez názvu nemáme. Soubor Bez názvu, ty, co se rozhodli zůstat v Radaru, tak ty propadly do Hrobesa. Proto já říkám propadli, protože Hrobeso byl ten jakoby mladší soubor. Aha. Nebo ty lidi jakoby z těch mladších souborů, nebo kroužků, nebo jako těch dramaťáků. A takže vlastně soubor Bez názvu skončil právě samozřejmě s tím složitým nástupem do škol a vysokých škol, do zaměstnání. A to je samozřejmě pro amatérské divadlo asi ta nejtěžší záležitost, kdy se musí člověk jako rozhodnout mezi prací a svým koníčkem a do jaký míry, protože to není koníček, že člověk půjde jednou týdně na 2 hodiny na tenis, ale tomu amatérskému divadlu obětuje víkendy, soustředění, no to však to znáš. A musí si to obhájit nejenom před sebou, před rodinou a tak, že? Takže to je jako obdivuhodný, že doteď vlastně ty lidi fungují, byť mají svoje třeba zaměstnání a je to samozřejmě těžké to kombinovat. No, soubor Bez názvu se tak jako vlastně rozpustil, ale ty lidi, co chtějí zůstat, tak právě se jako infiltrovali do Hrobesa nebo do jiných jako souborů, a nebo vlastně zůstali v té pohádkové partii, že jsme dělali pohádky. No. Takže ty jsi v té době studoval konzervatoř, nebo už? Já jsem díky Radaru vlastně chtěl, já jsem říkal, já půjdu na nějakou hereckou školu, prostě, půjdu na FAMU, tak mi říkali, no FAMU je ale filmová škola. Tak půjdu na DAMU, no a to je vysoká škola, musíš mít střední. Tak co, jak se to jmenuje? Konzervatoř. Tak půjdu na konzervatoř. Takže Radka Tesárková mě připravovala na konzervatoř, a protože tenkrát byly 2, byla státní na Rejdišti, to je doteď, a tu jsem pak nakonec studoval, a ještě byla ješkárna, která je, ale měla i herecký obor, teď už nemá, teď má jenom muzikál, nebo nevím, jestli to teď se nezměnilo, a to bylo snad v Černošicích nebo někde za Prahu, a já jsem šel i tam na přijímačky. Ale doteďka si teda pamatuju přihlášku, že jsem napsal přihlášku na konzervatoř a na Gimpl, a pak jsem ji zrušil, a napsal jsem na konzervatoř státní a na konzervatoř ješkárnu, abych vůbec jsem nedával jako šanci, že to půjde jinam. Nevím proč. Jsem byl nějaký tenkrát asi ambiciozní. A dostal jsem se jako nějak náhodou na obě a vybral jsem si tu státní, navíc ještě byla v Praze. No. A pak teda přišlo to k mi jako, to není mimo záznam, ale není to k té otázce, ale přišlo velmi těžký období pro mě a možná někteří jako lidi z Radaru, který třeba i dělají divadlo, nebo točej, nebo to a vracejí se a hrajou tady pořád, to můžou mít. Že začal pro mě těžký, a to já jsem byl fakt jako, nebylo tím, že jsem měl jenom 8. třídu a ne 9, šel jsem už v 6 letech do 1., takže já byl hrozně mladý, když jsem šel na střední školu, já šel ve 13, 14 letech jako na střední. Ale pořád jsem zůstával v Radaru. No a najednou, já jsem se podle mě choval furt stejně, jo. Ale jak jsem jakože už teda dělal tu profesionální školu, tak už na mě měli nějakou páku, jo, že Martine, ty zase hvězdovatíš, to bylo slovo, který jsem slyšel pořád. Já bych se tak přál, jo, tak strašně přál být, jako ty hvězdní maníry. Ale, takže já dostával hrozně, kdykoliv jsem dělal srandu, nebo jsem rozesmíval kolegy, a co jsem dělal, myslím vždycky, tak už to bylo, ty jsi na té škole, tak si myslíš, že můžeš a tohle. Takže já dostával docela čout, furt jsem byl tam vzadu v přípravně nebo kdekoliv, nebo v kanceláři na nějakém pohovoru, jak se chovám a tak. No ale pro mě to jako, nechtěl jsem to opustit. No. A vlastně to, abych nemusel odejít z Radaru, protože pak to jasně časově už jako nevycházelo, tak naštěstí byla možnost právě pokračovat s těma pohádkama a vlastně jsem si ten Radar díky tomu, ten kontakt jako udržel do dneška. No. Takže pohádková parta vznikla proto, abyste mohli být ještě pořád v Radaru. Pohádková parta vzniklo na zakázku, to první představení pohádky z košíku, co já si tak pamatuju. Vzniklo na zakázku, že bylo nějaký výročí snad divadla Semafor, a teď jako to je potřeba ověřit, anebo ať si to pak každý zjistí, jak to bylo, jo? Nebo ať, ale my jsme udělali jenom asi 2 nebo 3 pohádky jako z košíku, Luděk Horký to napsal, a hráli jsme to snad poprvé snad ještě v Semaforu v rámci nějaký akce. A nějak to jako zafungovalo, nějak se nám to zalíbilo a Luděk dopsal další, jednu napsala i Radka vlastně do těch prvních pohádek z košíku, a udělali se 5, myslím, pohádek, které měly nějakou koncepci, která nám vlastně zůstala i do dalších pohádek. Koncepce typu, že my jsme parta buď dětí nebo někoho, kdo si na něco hraje, a tím hraním, tím náznakem si vyberou kostým, zahrajou nějakou pohádku, a zase jsou to ty děti nebo lidi, který to komentují, což si myslím, že i pro ty děti bylo vždycky zábavný, že neviděli herce, který jim něco předvádějí, ale viděli svý parťáky, který si taky hrajou. A to samozřejmě pak jako to funguje. Takže tam vzniklo to, že jsme si řekli, tak tohle z toho uděláme inscenaci. A zůstal tam princip, že Luděk psal texty potom následně, jak jako celý ten text plus texty písní, a já jsem to zhudebňoval, takže ještě tam byl prvek prostě někoho s kytarou a bylo to tak s písničkama. A pak jsme udělali pohádky z košíku, pak byly pohádky do kapsy, pověstit, pak byly, myslím, pověsti pro štěstí, pak byla dokonce i pohádková detektivka. Mm-hmm. A to bylo moc pěkný, ale bylo to tak složitý, že já hrál Sherlocka a nechápal jsem to, mě za to Luděk zabil. Ale já co chudáci děti. To je právě, to už bylo pro starší trošku. Ale já to hrál furt jak pro děti. Ale pak byla ta detektivka, pak vlastně byly pohádky do kapsy, a teď se udělali ty pohádku kolem světa, za pohádkou kolem světa, který jsem začal zkoušet i jako pomáhat Luďko jako nějak spolurežírovat, což je jako silný slovo, ale nakonec jsem to časově nedal, celý se to odsunulo, ale teď už se to naštěstí realizovalo. Já teda už nemám čas jako v tom hrát, ale zase jsem tam udělal nějaké jako písničky a pořád jsem jako v kontaktu. No. Mm-hmm. Jsem mluvil dlouho, ale já to mám rád, no. To je tak pro mě jako taková srdcovka. No. No pro mě pohádky do kapsy, to bylo první, co jsem v Radaru viděl. Jo. No, takže to si byl hned první, co jsem viděl v Radaru. A dostal jsi jako cenu nebo vyhrál jsi něco? Já jsem nic nevyhrál. Já jsem to nechápal. Neplašil si loupežníky. Ne. Na to nechápal. Tak pro tebe by nebyla, ježíš, tak ne. Co nechápeš na Budulínkovi? No právě, Budulínek, oni nechají dítě samotný doma, to už se dneska nesmí. A tak objednám hlídání. Tak ty seš jiná generace, ty seš ten, co zakazuje, aby princ políbil prostě Sněhurku bez jejího povolení. Vůbec ne. Takže v začátcích pohádkové party, respektive souboru Bylo nebylo, byl Luděk, Radka, vy jako herci. A v současné době, co se změnilo? No na začátku Radka napsala jakoby jednu pohádku, ale v podstatě to celý byl jako Luděk, jo? Nebo Luděk jako vedoucí, dramaturg, režisér, jako scénárista, autor. Jako co se změnilo pro mě, nebo proč, nebo... Já jsem chtěl vědět takhle ty personální věci. Pro mě se změnilo to, a to je časový, protože pro mě to vždycky bylo spojené a doteďka je to divadlo, ale to je jedno vlastně, jestli i amatérský, i profesionální. Já to mám i když jedu na zájezd s divadlem, abych tam nejradši přespal. Jo, já nechci jet tam a zase zpátky, nechci udělat takový to, my jsme odehráli a jdeme pryč, radši bych tam zůstal s těma lidma nějak. A ty pohádky byly hezký tomu, že my jsme někde hráli ráno, snažili jsme se přijet večer předtím, aby jsme byli spolu, aby jsme se s těma lidma potkali. Jo, neodjíždět hned po představení, který, když hrajeme v 10 nebo v 11, jo, končí to v poledne, aby jsme šli na to náměstí na oběd. Jo, a aby jsme to nějak si to užili společně. A ve chvíli, kdy já už měl tolik práce, že jsem ráno v 6 jel odehrát představení někam, odehrál jsem představení, sedl jsem do auta, jel jsem zase zpátky. Už to pro mě přestalo být jako ta radost, ta zábava. A říkal jsem si, já si to nechci jako zhošklivit a těžko se mi v tom diáři, který teď už nic, že jo, prostě nikdo nepracujem, že jo, v kultuře. Ale tenkrát jsem měl práci hodně, takže pro mě každý to volný dopoledne, nebo i to pak začala rodina, jo, a teď jako odjet na víkendový soustředění. Je to už, když má člověk jeden volný víkend, protože často, že díky muzikálům hrajou soboty, neděle, dvojáky, takže vlastně to jsou tak vzácné chvíle, že jsem jako s poměrně jako těžkým srdcem to jako to, ale zůstal jsem tam pořád, jako že budu dělat ty písničky, když o to bude zájem. Tím pádem se pojedu třeba, teď jsem byl i s dětma, že jsem vzal kluky a jeli jsme i s dětma na to soustředění, jo, že to jako se snažím pořád to jako propojit, aby to fungovalo. Ale ty jsi z pohádek a z hraní pohádek tak úplně neodešel. Loni v prosinci se dělal online. Ano, to je pravda, že vlastně stejně, ale to je tak, že jo, co radar jednou schvátí, no už jako ne. Takže je to pravda, že v době korona, krize a těchto těch věcí, to už je tak sprostý slovo, že říct slovo online mám pocit, že jako už po mně někdo něco hodí. Tak vlastně jsem byl i rád, že Radar se k tomu jako nějak postavil. Vím, že tady bylo čtení, pohádek, po večeru, to jsem s klukama poslouchal a tak. A že uděláme pohádky z košíku, ty první, který jako už jsme nehráli, my jsme zjistili, že to je snad 20 nebo 18 od premiéry, jakože neskutečný číslo. A že to oprášíme a zahrajeme každou tu pohádku v Radaru, který bude prázdnej pro kamery, a protože ty pohádky ještě byly založeny na tom, že vždycky jsme byli hodně interaktivní a v každý pohádce jsme po dětech chtěli pomoct. Ale samozřejmě, když jsou děti živě v hledišti, tak řekneš, můžete rozesmát princeznu, na jeviště přijdou 3 děti, pokusí se ji rozesmát a takovýhle úkoly byly. A tak jsme vlastně, a to byl dobrý nápad, že to bude takhle online, to znamená, děti vždycky viděli pohádku, kterou my jsme natočili tady tak, jak v podstatě byla, s drobnýma úpravama. A pak jsme poprosili děti, můžete nám poslat, natočte se, jak děláte vtip, nebo básničku legrační, nebo grimasu, abyste rozesmáli princeznu. Týden na to jsme natočili další pohádku, děti viděli ty svoje sestřihy vlastně v té televizi nebo v tom počítači, takže se pustila ta první pohádka, viděli to, princezna se zasmála, šlo se do druhé pohádky, tam zase museli pomoct Smolíčkovi nějakým způsobem a takhle vlastně jsme jako vyplnili ten prosím, ten vlastně adventní čas před Vánocema. A takže jsem se po dlouhé době vrátil a musím říct, že jsem se bál, že budu, že tam nebude ten, a to jsem řešil často s Luďkem, že se do toho nechci vracet do těch pohádek, že takový ta naivita, ten peltý mladosti, to jak jsme byli takový jelita a ono to pak fungovalo, že to jako bude a že teď už to nebude fungovat. Ne, bylo to, jak kdyby se nic nestalo. Vlezl jsem na jeviště, zlobil jsem stejně, byl jsem stejně moc, nahlas, jo, jako bylo to stejný, prostě ten ježatý prostě Písařík s Ježkem, co jako hvězdovatel. Takže to jako, takže to fungovalo. A bylo to, a do toho přišly nějaký nový, jako vlastně nová energie, protože nemohl Martin Čepelík, takže přišel Martin Holsnek z těch mladších, který umí taky jako zlobit, protože to má jako nakoukaný všechny tyhle věci. A teď tam bylo dobrý, že najednou jsme tam byli jakože dva, který jsme tak jako společně, já za tu jako za ten původní, teď ten Martin s tím novým pohledem. Oba dva Martinové, oba dva jsme zlobili a teď jako jak to udělat, jo, takže to bylo, a bylo to velmi svěží pro mě. Co chceš? Přišel jsem odpovědět na psaníčko, které mi děti poslali srdcovou poštou. Káčo, smím prosím? Ráda? Jo, já teďka ti tady kejvám, jako bych to neviděl, já to samozřejmě viděl, ale... A zase jsi nic nevyhrál. A zase jsem nic nevyhrál. No, já bych mezi těma dětma asi nevypadal úplně jako vhodně, kdybych se snažil rozesmívat princeznu. Ale teďka si říkal premiéra před 20–18 lety. Kolik vám teda v té době bylo, když jste bylo zakládali, začínali hrát s pohádkovou partou? Já nevím, kolik nám mohlo být, fakt to nevím, ale asi... Kolem 20? No, asi tak, no. To tak jako mohlo být, že opravdu kolem 20, protože já si myslím, že už jsem hrál poměrně, že jsem už nebyl tak aktivní jako v Radaru, už jsem byl v divadle, jako, že jsem hrál v městských divadlech, ne, pražských nebo tak, takže jsem to měl už jako jakoby vedlejšák. Jasně. Potom ty si ještě se účastnil projektů, který byly mezisouborový, jako třeba Valmont nebo Hodina mezi psem a vlkem. Aha. Jak probíhalo tohleto zkoušení, nebo jak se vybírali herci? To je, jako, to je dobrá věc, co ten Radar umožňuje, což si myslím, že není úplně běžný jinde. Právě tuhletu mezisouborovost, protože tam najednou to začne už dublovat to profesionální scénu. A to nemyslím kvalitou, protože to často amatérské divadlo předčí tu profesionální scénu. Ale mluvím o tom, že když jsme v souboru, tak jsme všichni ve stejném věku, takže někdo hraje tatínka, někdo hraje tohle a to. Ale najednou přišel jakoby inscenace, jak přesně jak jsi zmínil, jako Valmont, nebo Hodina mezi psem a vlkem, a najednou přišli starší herci, dokonce vlastně v Hodině mezi psem a vlkem byli třeba jako hosti z Lisí nadlavy, nebo jako z Kongu z divadla a tak, jako to. A do toho, když jsme otřeli jako mladší, tak jsme si vzali právě třeba z Hrobesa, nebo ještě z mladších kroužků vlastně, jako lidi, aby tam byli ty mladí, jako ta naivní prostě holka, něco, pak my, pak aby tam byl starší, jako táta, aby fakt táta, nebo to, nebo Bůh byl prostě ve věku Boha, když kolik já si Boha, nevíme, já nevím, já jsem s ním dlouho nemluvil. Ale a to najednou bylo jako jiný, jo, že vlastně už si nehrajeme na to, ale najednou už opravdu jsem se starším člověkem, nebo s mladším. To bylo jako dobrý. A můžeme se navzájem od sebe učit, nějak spolupracovat a to jako... vlastně ani nevím, jak to vznikalo, na to, jestli byly konkurzy, nebo spíš se to povybralo. A v tu chvíli samozřejmě je složitý jako mechanismus, kdy já si někoho půjčím z nějakého souboru a ten má svoji práci svoje termíny, teď tady se zkouší v jiných termínech, takže ty lidi byli xkrát vytíženější, nemůžeme zase ručit práci jeho souboru, jo, protože my ho seberem. Jasně. Ale a tam se pak začalo, myslím, na takových inscenacích se pak ten Radar začal víc profilovat, nebo stejně, jako nejdřív to bylo hodně silný dramaťák, prostě Dům dětí a mládeže a pár divadel. A teď na těchto inscenacích a nejenom na nich se pak to jako vyvážilo, že vlastně to jsou dvě naprosto jako důležitý roviny, že tady se dělá ten dramaťák, že se vyvíjí, když se můj syn sem chodí, že jo, teďkon. Chudák. A ne, já jsem jako rád, takže vlastně vím, že tady dostane tu dramatickou výchovu správnou, věřím tomu. A zároveň pak je tam ta čárka k toho, že pak už se může tady dělat divadlo, jako a líp, s dobrýma kontaktama, jako i případně, kdyby to někdo fakt myslel vážně, jo, ale nemyslím si, že divadlo musí být jenom, že proto se mi právě líbí, že tady se nedělá divadlo proto, aby pak všichni šli dělat herectví. To, hlavně to nedělejte, protože já bych neměl práci. Právě jsem se chtěl zeptat, jestli chceš, aby syn byl herec, ale že to si zahráli otec. Není jenom o tom, aby se člověk stal profesionálním hercem, ale je to terapie jak pro člověka na jevišti, tak pro toho diváka. A je to jako, a to už je na jinou úplně debatu. No. Však Paříž. Paříž hraje pryč. Věru, že ani Lombardianky nenosí na svých pusách zámky. Věru, že leco svede Řím i Savojanky, Janovanky. Však Paříž hraje prim. Co pak mě neznáš? Réň. Já jinde plihnu jak zapraný spotky. Réň. Kvetu jen v pařížském kořenáči, všude jinde mi plesnivý kořen. Réň. Jsi v tom až pokrk. Dobře ti tak. Já potřebuju Paříž. Zkoušel jsem to bez ní, ty víš, že zkoušel. Ale nejde to. Jenže Paříž tě má plný zuby. Tak to by bylo pro tenhle díl všechno, ale na Martina a na mě se můžete těšit zase příští víkend.